Krásný den, přátelé! Vítejte u Sherwoodova poetického kalendáře u mého 13. jubilejního dílu, kde každý díl je tak trošku jubilejní, že jo? Dnes má svátek Petr. Svatý Petr. A já co znám pár Petrů teda, tak ty jsou jako natolik svatý, že já, kromě toho, abyste viděli, protože vysíláme samozřejmě opět ve 3D, tak kromě toho, abyste to viděli, takže já si kromě jako klasicky svých trojich 3D brýlí budu muset nasadit ještě dvoje brýle sluneční, protože svatý Petr to je takový masakr, jakože aby vás to neoslnilo, nebo aby mě to nevypálilo zrak ta báseň. Takže jdeme na to. Píseň pro všechny Petry. 22. 2. krásný datum. Máte Peťové štěstí. A jdeme na to. Raz, dva, tři. Dnes slaví svátek strážce nebeské brány. A jmenuje se svatý Petr. A přesto, že vysílám dnes černobíle, mám na sobě barevný svetr. Svatý Petře, co si budem? Jestli ty jsi svatý, nebudem si tu nic lhát, tak jsme všichni taky. A tak vrátím zpátky barvy. Ať je život pestrý. Housenky vylezou ven z larvy a nikdo už tu nespí. Tak Petřové, pardon, všem Petrům přeju vše nejlepší, jejich svátku.